Čau, vítejte pod Potítkem u podcastu Na potítku. Připravili Daniel Zezula a David Jirsa, který také pořad moderuje. Čau, takže vítejte u historicky třetího dílu podcastu Pod potítkem. Dneska je tady po týdnu se mnou opět kamarád Michal. Čau, jsem tu opět já, těším se na to, jak se vám bude líbit tenhle díl. OK, a dneska Michala využijeme na 100%, protože se budeme bavit o Danteově komedii. A vzhledem k tomu, že k tomu, abyste pochopili komedii, je potřeba znalostí filozofie. A já tuhle znalostí oplývám spíše nedostatečně, takže on mi tady s tím bude pomáhat. A já se samozřejmě zaměřím spíš na tu literární stránku. O komedii uděláme podcastu víc, protože my teďka máme zhruba půl hodiny času a na univerzitách je dobrým zvykem, že Danteově komedii se věnuje celý rok. To znamená 2 hodiny týdně. A takže dneska nebudeme probírat děj, ale řekneme si několik zásadních faktů o komedii, které byste měli znát, až si ji třeba budete chtít přečíst, nebo které by vám měly vysvětlit některé pasáže, pokud jste komedii už četli. Tak. Ale úplně na začátek, jako to děláme i na potítku, si řekneme něco o autorovi. Že autor komedie se jmenoval Dante Alighieri. Narodil se ve Florenci v roce 1265 a umřel v roce 1321. Takže si všimněte, že on vlastně ještě předcházel vzniku renesance, nebo k Dantovi někdo směřuje začátek renesance. No, pocházel z chudé a dost špatné rodiny. Jeho otec byl lichvář, ostatně potkáme se s ním v pekle. Matka umřela, když mu bylo asi 6 roků. A jeho učitel, to je důležitá postava, ten se jmenoval Brunetto Latini, taky ho potkáme v pekle, což je paradoxní, protože to byl vynikající učitel a taky významný řečník, politik, překládal Cicerona. A Dante výrazně ovlivnil. A po Latiniho smrti sám Dante se pustil do politiky, což byla chyba. Protože samozřejmě italská politika 13. 14. století, to byl docela humač. On se zapojil do občanské války, která tenkrát byla ve Florencii, mezi dvěma významnými skupinami. Ty skupiny se jmenovaly Ghibellini a Guelfové. A Dante byl Guelf. Ale jak to tak bývá, on byl na vítězné straně, Guelfové tu bitvu vyhráli a ovládli Florencii, ale oni se ještě opět rozdvojili na dva klany. Na bílé a černé Guelfy. No a Dante byl bílý Guelf. A v roce 1300 se stal de facto starostou Florencie, jenže potom odjel jednat s papežem a v době jeho nepřítomnosti se odehrál převrat, černí Guelfové vyhráli a v tu chvíli Dante jakožto bílý Guelf se ocitl na seznamu osob nežádoucích. Stala se z něj persona non grata. Takže musel odejít do vyhnanství. Chtěl bych jenom doplnit, co si neřekl, co byli zač Guelfové a Ghibellini. Tak jedni uznávali světskou moc a druzí tu církevní. To byl vlastně hlavní důvod toho sporu jejich. Mm-hmm. Kdo by měl vlastně vládnout tomu státnímu uskupení. Mm-hmm. Ano, samozřejmě ve středověku tohle byl hlavní téma sporů. Jestli je mocnější císař nebo papež. Tak. No a takže Dante odešel do exilu. A jak to tak bývá, ten exil ho dost trápil. A později uvidíme, že vlastně i komedie je svým způsobem, že v komedii je taky tematizován exil, že? Na to se potom ještě podíváme. A taky třeba na potítku ve videu o literárních školách jsem říkal, že řada literárních škol říká, že bychom úplně měli ignorovat život autora a jenom vycházet z toho textu. U burské komedie tohle nejde, že? Nebo jo? Jo, protože v božské komedii tam zkrátka se neustále objevují postavy z Dantova života. Takže já bych prostě řekl, že tam hraje důležitou roli znát Dantův život, protože potom pochopíte strašnou spoustu věcí. Pochopíte, proč která postava je v pekle a proč ji Dante tak jako s chutí se dívá, jak ona trpí a tak dál. Tak. A ještě řeknu poslední, teda ze strany bohemisty informaci, kterou byste měli znát, co se týče překladů komedie do češtiny. První překlad je od Vrchlického. Samozřejmě byl to velký počin přeložit Dante do češtiny, ale rozhodně vám nedoporučuji, abyste ten překlad dneska četli.
Jo, je to ten lumírovský překlad, kde ten Vrchlický si vymýšlel takové zvláštní tvary, aby mu to sedělo. A dneska už to není úplně aktuální překlad. Druhý významný překlad pochází od O.F. Bablera a hodně mu s ním pomohl Jan Zahradníček. Tenhle překlad už je lepší, ale pořád ještě samozřejmě neumím italsky, ale podle odborníků taky není až tak dobrý. A nejaktuálnější je teďka překlad Vladimíra Mikeše. Problém je v tom, že překlady Bablera, Zahradníčka a Vrchlického si můžete, pozor, legálně stáhnout na internetu, protože už vypršela autorská práva, zatímco Mikešův překlad, pro ten si budete muset dojít do knihovny. Tak. A teď už se teda dostaneme k samotné komedii, když jsme teda dodělali tady tu omáčku. Často se objevuje název Božská komedie, ale původně se to jmenovalo jenom komedie, že? Přesně jak, tak. Jak to bylo s tou Božskou? Ten přívlastek Božská dal komedii až Giovanni Boccaccio. Ano, ano, přesně tak. Vlastně komedie se to dílo jmenuje proto, protože začíná špatně a končí dobře. Hmm. Což byla tehda za doby Danta jediná kritéria. Respektive nebyla to jediná kritéria, no. ale už tohle stačilo, aby se tomu dalo říct komedie. Takže dobře, načali jsme teda téma, proč se tomu říká komedie, ale proto je samozřejmě, proto jsou i další důvody, než že to začíná špatně v temném lese a končí to dobře u nohou Boha, ale další důvod, proč, no, můžu dát prostor tobě, proč ještě bychom to mohli nazvat komedii, nebo proč to Dante nazval komedii, určitě nejenom proto, že to začne a skončí nějak. Jo, tak třeba jeden z důvodů je, že to nenapsal latinsky, ale vulgární italštinou. Což samozřejmě jakoby tak nějak snižuje ten výsledný tvar. Samozřejmě ty, jo, o tragédie a podobné honosnější prvky se psal latinsky. Jo, to, že to napsal vulgární italštinou, to byl taky znak toho, že se jedná o komedii. A ta jednoduchá italština, mimochodem vulgární neznamená sprostá, jo, vulgární znamená jako lidová. Tak tady ta italština implikuje tak nějakou lehkost, pokoru a tak podobně. Jo, tady to je prostě typický znak komedii té doby, že byly psané prostým jazykem, na rozdíl od tragédií. A tak je dobré vědět, že mimochodem tohle je věc spíš lingvistická, a Dante napsal komedii právě tím florentským přízvukem, že? Že on byl Florentian, narodil se ve Florencii. A tušíš třeba, jak tohle ovlivnilo vlastně dějiny italské řeči? Určitě, říká se, že Dante použil mnoho slov vlastně poprvé a fungoval jako třeba naši národní obrozenci. Mm. Vlastně dal velký podklad, velké množství slov, která potom italština přejala a začala používat. No, a to taky, ale především florentský dialekt se díky komedii vlastně změnil v oficiální italskou řeč. Jo, to, jak je napsaná komedie, tomu se potom přizpůsobovalo italština. Jakoby ta spisovná. Mm-hmm. Mimochodem stejnou roli v Čechách hrála Bible Kralická. Když ti obrozenci potom jakoby renovovali tu češtinu, oni vycházeli z Kralické Bible. A stejně tak, protože Itálie byla rozdělená do spousta městských států nebo regionů, kde ty lidi mluvili různými jazyky, a když se potom Itálie sjednotila, tak oni potřebovali vytvořit nějaký spisovný italský jazyk a oni ho odvozovali z komedie. Dantovi. Mm-hmm. A myslím, že většina Italů, když si přečte ten originální, to originální dílo v původním jazyce, mm-hmm. takže tomu porozumí naprosto normálně. Přesně tak. Což je docela síla, když si vezmeš, že to napsal kolem toho roku 1300. Mm-hmm. Samozřejmě. O tomhle mluví právě Vladimír Mikeš, překladatel Danta, který říká, že je úplně jedno, kdy které dílo vzniklo. Prostě dílo, které vzniklo v roce 1990, už dneska může být zastaralé, a Dantova komedie z roku 1300 je prostě aktuální a současná. Samozřejmě nejen jazykově. Tam hrajou velkou roli ta témata, že, kterými se to zaobírá. Přesně tak. Ale k tomu se dostaneme. No. A ještě, aby jsme zůstali u toho žánrového zařazení komedie, tady je myslím taky dobré říct, že to je tradiční forma sižetu už podle Aristotelovy poetiky. A jo, samozřejmě tady je typický nějaký něco, co se pořád opakuje, počáteční pád postavy a potom její návrat na výsluní. Tohle vidíte třeba ve všech komediích, i u Shakespeara. Jo, vemte si, jak začíná Senosy svatojánské. Všechny ty postavy se někde honí nějakým lesem, stejně jako u Danta, ale nakonec to dobře dopadne. Večer tří králový,
protagonistka ztroskotá někde v divoké Ilírii, ale nakonec se všechno napraví. Samozřejmě. Ale zároveň je dobré vědět, že podle Aristotela, jestli se nepletu, oprav mě, jestli se pletu, tak původním slova smyslu komedie není jakoby umělecky méně hodnotný žánr než tragédie, ne? To určitě ne, to je spíš doplňující. Mm. A tady je zajímavé, že Dante místo, aby napsal tu vysokou tragédii, tak napsal komedii, ale posunuli na stejnou jakoby hodnotovou úroveň, jako je tragédie. Ba ještě víš. No, ba ještě víc, pravda. Právě tím filozofickým směrem, kdy to působí spíš jako encyklopedie nebo pojednání o všech možných problémech, které se tehdy řešily. Dobře, zmínil jsem encyklopedii, takže vezmeme tu metodu asociací. Samozřejmě žánrově je to v první řadě encyklopedie. V čem se tohle projevuje? To se projevuje v souhrnu tehdejší znalosti světa, ať se týká přírodovědy nebo právě náboženství, který je tam samozřejmě podstatný. A nebo i té historické stránky, jak jsi zmínil, jsou tam historické postavy, ať biblické nebo nějaké jiné mýtické, třeba z řeckých děl a tak dále. Teď si nespomínám na další kategorie, ale přesně jich spousta. Tak. Můžu ještě doplnit, že tam jsou všechny lidské charaktery. Určitě. No. Ale přesně jak jsi říkal, objeví se tam všechny důležité historické postavy a odkazuje se ke všem důležitým historickým událostem. Samozřejmě z pohledu člověka, který žije na přelomu 13. a 14. století. Mm-hmm. Samozřejmě především dějiny literatury a filozofie jsou tam tematizované, ale to je jasné. Takže to, dobře, máme dvě nějaké žánrové zařazení. Jednak komedie, jednak encyklopedie. Samozřejmě to je vtipné, protože v té době ještě žánr encyklopedie oficiálně neexistoval. S tím přišli až osvícenci. A když už teda mluvíme o těch obecných rysech nebo znacích komedie, tak úplně nejdůležitější věc, která se týká formální stránky, asi číselná symbolika, že? Mm-hmm, určitě. To souvisí hodně s náboženstvím, popřípadě i s některými problémy estetiky a tak dále. Samozřejmě. Dobře, takže jednak to má estetické důvody. To vidíme třeba na tom, jak je to organizované. Vždycky do trojverší. A tam to funguje tak, že vždycky první a třetí verš se rýmují a ten druhý verš, na ten navazuje zase první verš z následujícího trojverší. Jo. Což si potom možná ukážeme. Ale dobře, náboženské motivy, a jaké je teda to číslo, které organizuje komedii? No buď je to trojka, anebo desítka potom. Mm-hmm. Tam se to doplňuje docela dobře. To si ještě taky řekneme dál. Můžeme o tom klidně mluvit teďka. Mm-hmm. Tak mohli bychom říct, jak je to teda přesně organizováno. Mm-hmm. Má to 100 zpěvů, celé to dílo, jeden předzpěv a potom 3 kantiky po 33 zpěve. Mm-hmm. Takže dohromady 100 jako další symbolické číslo, jako nějaká celost. K tomu by se dala vztáhnout ta encyklopedičnost, kdy vlastně ta myšlenka zahrnuje nějakou jako celistvost, že to dílo postihuje nějak komplexně celý svět. Mm-hmm. Jasně. A tady zároveň taky, teďka tohle nemám podložené z nějakých sekundárních literatur, ale nemyslíš, že to taky může souviset s tím, že když máš jakoby jednu třetinu, což je 0,303033, tak by ti, jako, když to vynásobíš třemi, tak ti vyjde číslo 100, že jo? I když ve skutečnosti to je 9,99999 až do nekonečna. Že si myslím, že ta stovka, jakoby, nebo ta desítka, že vlastně ukazují tu dokonalost té jedné třetiny, která se rovná 9,9 čárka. No, já bych s tím trošku nesouhlasil, protože už jenom to, že je tam desetinná čárka a tak dál, tak si myslím, že s tím úplně neoperovali. Jistě, že matematici mohli v té době s tím operovat, ale že to určitě nebylo. Já neříkám, že Dante o tom věděl. Já si jenom myslím, že jakoby ty tři třetiny rovná se jedna celá, že to je docela jako zajímavá věc. To bych nechal být, určitě s tím nesouhlasím. Ok, super. Že už potom třeba, když vezmu uspořádání kosmu, který je s tím dílem taky hodně spjatý, tak tam máš číslo 10 jako 10 sfér kosmu. A to je vyloženě desítka, že tam už žádný zlomky nefungují. A nebo pokud je tam ta trojka, tak je to jako boží trojice, a nebo jako další roztřetění, které jsou ale vždycky celý.
A třeba když si vezmeš, teďka nevím, jestli do toho zabíhat, ale když máš peklo, který je rozdělený podle tří typů hříchů. Přesně tak. Jo, máš tam celý trojky, takže říkám to dělení na tři celé, něco bych sem asi úplně... Jako pravda je, že v tom teple, že v tom pekle máš vlastně 3x3 a potom plus jedna vstup, že jo? Takže to je asi spíš jako 3x3 plus 1, no. Mm-hmm. Asi máš pravdu. Tam už je pak otázka, co byl záměr teda Dantův a co si domýšlíme, protože to jsou operace s jednoduchými čísly. Samozřejmě. Co můžeš dosadit všude. Mimochodem v tomhle spočívá asi největší kouzlo komedie, že to je tak mnoho vrstevnaté dílo, že my tam můžeme najít něco a být si jistí tím, že to je pravda, co Dante vůbec nezamýšlel. Ale to dílo je tak geniální, že tam možná i najdeme. Pokud se nepletu, jak se tomu říká alegorizace, ne? Že přisuzuješ význam něčemu, co původně nemělo. Jako do umělého tam dodáváš. Tomu se myslím říká přiřazování významu něčeho, co to původně nemělo, tam dodáváš. Ale samozřejmě je možné, že neznám nějaké termíny. No dobře, to neví. Tak to jsem si ochotný přiznat. Pojďme teda shrnout, o čem hlavně je komedie. Co dobře. Je tu zač? Tak hlavní hrdina je nějaký zprostředkovatel Danteho. On je to teda básník, že jo? On říkáme, to píše jakoby o sobě. Říkáme mu poutník. Tak. Není to přímo Dante, ale je to poutní. Mm-hmm. Taky by se dalo mluvit o tom, co přesně symbolizuje, ale když to řeknu v jedné větě, tak on symbolizuje to, že jakéhokoliv člověka, který sešel na scestí z víry a potom se na ní vrací a dostává se zpátky k Bohu skrz tu víru. Takže to není, takže nemluví o sobě, je to univerzální příběh. No, když jsou tam ty postavy, které on mohl potkat a se kterými se baví, tak by dávalo smysl, že mluví o sobě. Ale to neznamená, že jeho příběh nemůže být symbolem pro jako univerzální, pro každého člověka. Protože já si tiž myslím, jo, jak začíná Dantova komedie, co je první verš, když život náš je v půli se svou poutí, ale pokračuje, jo, procházet mi bylo se temným lesem, nebo tak nějak. Ale on začne plurálem. On začne, když život náš je v půli se svou poutí. Takže já si myslím, že ono je to vlastně vnímané jako návod třeba, nebo tak, že jo? Určitě. Vlastně to dílo by mohlo i sloužit jako nějaká ukázka cesty, kudy by se každý člověk měl dát, aby teda dosáhl blaženosti a přišel do ráje. A mimochodem taky zajímavá věc je, ve většině interpretací, které si čtu, tak se dočítám, že on se v tom temném lese na začátku odstnul proto, že on sešel z nějaké cesty. To tak je, že jo? Určitě. S tím souhlasíš? No, záleží na tom. Sešel jste si, co to znamená, že zhřešil a proto nemůže dosáhnout ráje a musí jít přes peklo? Já myslím, že těch výkladů je taky několik. Ale samozřejmě. Držel bych se toho univerzálního, že nějak se vyhnul jako úplně správnému životu, což může být život bez víry v Boha. Nebo s tím se pojí i ten hřích. Pokud provedl cokoliv, co mu neumožní potom být s Bohem zajedno, to znamená, pokud provedl cokoliv, co se příčí křesťanství, tak už sešel z cesty. A za to můžeš označit spoustu věcí. A v tom textu najdeme proto nějaký odůvodnění? On v tom textu někdy jakoby naznačuje, že on ve svém životě před začátkem komedie sešel z cesty? Tak určitě podléhal klasickým vášním člověka, že už jako básník a měl nějaké touhy. Ale je tam někde řečeno explicitně, že on něco zkazil? To si nevzpomínám, myslím si, že ne. Já si taky myslím, že ne. A i kdybychom teda přistoupili na to, že to je alter ego, že poutník je alter ego Danta, já si myslím, že Dante sám, co my víme, tak nikdy ničeho nelitoval, ne? Nebo nikdy jako samozřejmě kromě nějakých drobností. Ale že on jakoby nespáchal žádný z těch hříchů, za kterými se v pekle potkáváme. Jo? Já si tady nejsem úplně jistý, jestli má smysl jakoby u toho poutníka očekávat, že on sám jako zhřešil nebo tak. Já bych to možná viděl, takže on zkrátka nám jenom, je to encyklopedie. Nebo ztratil cestu. No. Já co jsem nad tím dneska přemýšlel, tak jsem si říkal, už to, že on prochází, já bych možná ještě začal takhle. Pojďme říct úplně jednoduše, čím on projde. V pár větách, co se stane. Bude to mírný spoiler, ale ukážeme základní děj. A u Roma, Julie, Hamleta, Dante neexistují spoilery. To... Dobře. Takže co? Dante se ztratí v lese, přijde si zmatený
a najednou se mu ukáže správná cesta skrze nějakého posla božího. Mm-hmm. Myslím, že jsou tam nějaké tři ženy, jestli to je Beatrice, což je Dantova láska z mládí, mm-hmm. pak je tam, myslím, Panna Marie a svatá Lucie. Svatá Lucie. Jo. Takže ty mu ukážou správnou cestu, načež on se nějak dostane do pekla, mm-hmm. tam ho provází básník Vergilius. Jenom promiňte, ruším tě, Vergilius ho potká ještě předtím, než se mu zjeví tyhle tři dámy. Mm-hmm. Okay. On je první, kdo mu jako ukáže tu cestu. Ale ten přišel na jejich popud, jo? Ale dejme to, tomu, ten no. sled nechme být. Takže Dante s Vergiliem přichází do pekla a prochází skrze různé části pekla, kde mm-hmm. jsou lidé různě trestáni za své hříchy a samozřejmě tresty se zhoršují s tím, úměrně s tím, jak hrozné byly ty hříchy těch lidí. Potom Dante s Vergilem projdou celým peklem, až se dostanou dolů úplně k Luciferovi, k nejhorším hříchům. Načež prolezou skrze zemi a dostanou se na druhou část země do očistce. Do očistce přichází duše, které sice zhřešily, ale litovali toho, nebo nějak se chtěli napravit. A proto mají tu možnost a prochází sice nějakou očistou, ale mohou se dostat až do nebe. Mm-hmm. Takže první máme peklo, to je první kantika, prvních 33 zpěvů s předzpěvem prvním. Druhých 33 zpěvů je očistec a třetích 33 zpěvů je ráj. Mm-hmm. Takže Dante se dostává skrze peklo, od svého ztracení, zmatení skrz peklo, skrz očistec, až úplně k Bohu nahoru, až mm-hmm. úplně k tu víru. Mm-hmm. Tak. To je základ. Tedy jsme si nastavili mantinely, dobře. Tak pojďme se vrátit k tomu, kde jsme přestali, což už nevím. Což byl první zpěv. Mm-hmm. A myslím, že v něm vzhledem k času můžeme dneska úplně pohodlně zůstat. A to jsem chtěl navázat. Už jenom to, že Dante projde peklem mm-hmm. až do očistce a potom do ráje, mm-hmm. tak to se přece nepoštěstí jen tak nikomu. On je postava, která ani nemůže být jako braná reálně, protože když někdo přijde do pekla, tak přece už se nemůže dostat nikam jinam. Ale tady pozor, celou dobu mu Vergilius zdůrazňuje, že jeho se nic z toho, co on potkává, netýká. Protože on tam je na návštěvě, on je pozorovatel. No. Tady nezapomíná tu encyklopedickou funkci. No chápu, ale to je to, co říkám. Ta pozorovatelská role znamená, že on tam buď nějak není fyzicky, anebo pokud teda je a je to pozorovatel, tak má nějakou výjimečnou perspektivu, mm-hmm. která se ale nikdy nikomu nenaskytne. To znamená, že běžný člověk na zemi, v té době Dantově, když zemře, mm-hmm. tak on si to nemůže tohle zkusit. Mm-hmm. On když se ztratí, mm-hmm. tak buď se navrátí k víře, anebo teda zhřeší a půjde do pekla. Ale nikdy si nezažije očistec i peklo najednou. Což velice krásně teďka si podpořil moji teorii, že poutník sám nezhřešil, ale že on jenom nám zprostředkovává to, jak to vypadá. No, přesně to tak. Souhlas. Jo, no. Dobře. A aby jsme teda dneska ještě zůstali v tom prvním zpěvu. Ne, nezůstaneme jenom v prvním zpěvu. Protože ti tady mám, tak chci. Mluvili jsme o tom, jak je peklo rozdělené. Mm-hmm. A tady jde o to, že překvapivě Dante to nedělí podle 7 smrtelných hříchů křesťanských, ale podle čeho on dělí ty oddíly pekla? Oddíly pekla dělí Dante podle Aristotela. Mm. To je teďka takový obecný, ale když to uvedu na pravou míru, tak ty nejmíň hrozný hříchy jsou hříchy z bestiality, z nějaké nezdrženlivosti. Mm-hmm. To znamená, když je člověk vášnivý nebo hněvivý, ano, nebo ano. má nějaké takové emocionální popudy, které ho dovedou. V českém se tomu říká chtíč. Tak. Jo, takže to jsou ty ne snadné, ale ty lehké hříchy. Mm-hmm. Další hříchy, co už jsou horší, ty jsou s účastí rozumu, to znamená, pokud něco uděláme záměrně, myslím, že jsou tam například sebevrazy. Že? Lidé, co zhřešili třeba vůči sobě, potřebovali k tomu rozum, řekli si, zabiju se, jo, musím k tomu vyloženě něco. Sem patří násilí, kacířství a hněv. Uh-huh. A zločiny vůči přírodě a Bohu a tak dále. A ten poslední, nejhorší? A nejhorší jsou zrádci. Ano. Přesně tak. Nebo nějaký klam, veškerý rozumový akt, který je spojený s oklamáním nebo s zneužitím člověka mm-hmm. dalšího. Přesně tak. Takže máme tři velké kategorie. Máme chtíč, máme, řekněme, násilí mm-hmm. a máme zradu. Tak, dejme tomu. Výborně. A teďka, aby jsme zůstali u tohohle tématu a zůstali v prvním zpěvu, protože navíc už nebudeme mít čas, tak strašně často asi nejznámější pasáž je ta, kdy poutník potká ty tři bestie, že? Mm-hmm.
jestli si to ještě pamatuješ. Jak to tam je? Vlčice, leopard, pardál, a lev, jo, přesně tak. A teďka, z nějakého důvodu, který mně není úplně jasný, se ustálila interpretace v českém prostředí, tak se musím přečíst. On, to samozřejmě pochází už od Vrchlického. A totiž, že pardál symbolizuje smyslnost, lev píchu a vlčice lakomství. Mm-hmm. A tohle prostě se neustále opakuje úplně všude. Když si čteš nějaké výklady komedie. Nad tímhle jsi někdy přemýšlel? Co symbolizují ty tři zvířata? Tak těch výkladů se zase nabízí víc, že? Ale tak to platí o celý komedii pořád. Ale v souvislosti s tím terciálním dělením a s tím, co jsme teďka řekli o struktuře pekla. Jo, tak mohou to být, jak naznačuješ zcela jasně, ty tři typy hříchů. Přesně tak. Ale to nám, to je přece, mně to přijde úplně očividné a nechápu, proč jako se furt drží ten 150 let starý vrchlického výklad. Jo? Máme prostě vlčici, která nám nějak jako symbolizuje, že jo, to lakomství, nebo teda ne lakomství, to říká právě Vrchlický. No tu bestialitu. No tu bestialitu. Pak máme pardála, že pardál je nejhorší z nich, protože pardál má ty skvrny. On je anglicky deceiving, že jo, on je prostě klamavý. A pro tohle najdeme oporu i v samotném textu komedie. Pamatuješ si, jak oni překonávají ty hranice mezi druhým a třetím kruhem? Jak jdou od násilí ke zradě? Tam přelétávají na Geryonovi, to je bajná stůra. Pozor, oni se musí spustit ze skály. No. A pamatuješ si, co k tomu použijou? To nevím. Obojek, kterým chtěl skrotit pardála. Kdo? Poutník na začátku. Aha. Takže on, okay. ten Dante to křičí do světa. Podívejte, teďka bude pardál, bude zrada. Mm-hmm. Jo. Takže tohle je dobré si pamatovat. Takže Vrchlický neměl ve všem pravdu. Jo, takže tak jsme si nějak vypořádali s obecným tématem a s nějakým historickým podkladem komedie a prošli jsme si prvním zpěvem a zase příště na Šprotcastu, jak tomu tedy familiárně říkáme, tak už bychom si prošli komedii trošku podrobněji. Myslím, že by to mohlo být tak, že v jednom díle si uděláme peklo a ve druhém díle si uděláme dohromady Očistec a ráj, protože nevím, jestli s tím souhlasíš, ale podle mě peklo je asi tak třikrát zábavnější než zbytek komedie. Tak rozhodně, ale no uvidíme. Nebránil bych se dát to na tří díl. Uvidíme. Dobrý. Jo, možná bych teda v půl minutě ještě shrnul, co ta božská komedie je. Už jsme řekli, že je to encyklopedie, už jsme řekli, že je to nějaká cesta poutníka směrem k víře, že je to religiozní náboženský, vlastně nábožensky tematizovaný text. A mně přijde, že co v božské komedii každý člověk najde, tak to je nějaký novověký popis toho, jak vypadá svět, který je chápán křesťansky. To znamená, že už to není jenom nějaká abstrakce a nějaká myšlenka toho, jak by to asi mohlo být, nebo nějaká idea, ale Dante to převádí do skutečnosti. On vyloženě ukazuje planetu Zemi, na které je díra, což je peklo, a na které z druhé strany je očistcová hora. Zároveň to řadí do kosmu, mezi planety, a ukazuje strukturu celého kosmu fyzického, který je začleněný ale do toho božího plánu. To je to, co mně přijde úplně jako geniální myšlenka komedie a to, co by každý, kdo si ji bude číst, měl vědět. Tak. A o tomhle už si budeme povídat příště. Tak se mějte hezky. Pořad Na potítku můžete sledovat na YouTube a na Facebooku. Více o projektu také na webu www.napotitku.cz.